zemřeli, pokytovi do násáhu. Jakou streamerku by si zdal? Nevím, Amora ti dobrá, ale ta je strašně umělá. Viktorka, ta je moc zase na tobě taková placatá. Čau, díky. Hele, víš, že se mi líbí, jako streamerka. Alfa Michalka je dobrá. Takže to zase je na nula, takže nevím. 20 kilometrů.